jsme snad složili ještě na základní škole. Když jsme o tom přemýšleli, vzadu na lavici. Možná, že tenhle pád byl mantům. Nebo jen to, co z nich zbylo. Připouštíme-li na realitu. Zeptal se tak, jak jí to bylo. Zajímal jsi se o realitu, tak takový to teda bylo. Do věky vlila se kátrka a video je, ale nepravděpodobná, že by se nosili.